Já vás zdravím, jsme právě v Rukynici v Orlických horách. Jediná snad restaurace v republice, která ještě nezavřela, pořád jede. Můžete se podívat. Jmenuje se tátu Fubivák. Tátu Fubivák, nejlepší pan na východní Evropě. Máme tady asi hosta nebo provozovatele nebo... Provozního. Pane provozní, řekněte nám, jak to funguje, otravuje vás policie? No, už si to moc netroufaj. Oni mají tady policejní stanici 60 metrů, ale i tak jsou kluci hodný. Co nabízíte hostům? Hostům nabízíme příjemné místo, výborný pivo a hlavně rumy za cenu, která se dá srovnat jenom s Vladivostokem. Tak to slyšíte, vážení diváci. Tak kdybyste chtěli navštívit restauraci, sednout si, posedět, kouří se u vás? Jo. Kouří se, dokonce se i kouří, takže můžete přijet si i zakouřit do restaurace. Bohužel jsem se dozvěděl, že tady nevařej, ale mají veškerý sortiment nápojového lístku, takže kdo budete chtít, Rukynice v Orlických horách, jmenuje se to tátu Fubivák, já vám to ještě ukážu takhle na kameru, vážení diváci, naše televizní, jsem měl rád, že jste nám věrní, podívejte, tak, no a určitě se tady na vás budou všichni těšit, nemusíte se brát snad ani policejní kontrol, policie už tady rezignovala, a za tu celou dobu, protože oni udělali takovou věc, že nezavřeli nikdy. Takže nikdy ještě nezavřeli. Mějte se krásně. Ahoj!